Tak lidi, zkusíme to ještě jednou. Tak, jdeme na to. Nová hra, jeden. Jasný, ZGP. A zkusíme to tentokrát se škodou Octavii. Protože už jí mám dostupnou. Moment, tady bude skvělá hrátisečko. Tady je. Takže jdeme to rozjet. A snad prokončíme celý. Jdeme na to. 5-2 ať nikde nevyskočí moc. Nevletím auto. Jasný, pohoda. Jsme stále první. To je lepší. Totiž to půjde normálně, určitě. Nějak vidím. Já se díra. Tak díra na podruhy, dáme díru. No. Trošku nás to vyhodila díra, ale nevadí. Prohráli jsme ji pěkně. Chce najít na těsto, ale to nevadí. Jak to, červená, za co? Nechápu. Jo. To je zatáčka blbá. Kterou mám rád. Já ztrácím, jo. Já chci si rád do země. To jako fakt. No, už jsme se v čele. Pozajenou. Jdem. Červená, zase červená. Nevadí. Jsme první a o to jde. No, pohodě. Já ho vidím. Tak, první místo, je to kam? Pěkně drží auto. No, teďka ne, momentálně. Teď asi se to trošku nepovedlo.
Co je rovná, jako je tam určitě. Ne, no. Trošku by to vyhodil zase. Červenal se. Aha, ale robí skore. I tak. Pneumatiky, ano, zavěšení, karosy, nepotřebu, chlazení. Jdeme dál. A je, tady to je těžký. Je to tady těžký, jsem druhý, no. Já to říkal. Ne. Ne, čtvrtej. Jak to? To musím jít, jak tady, jako prasa tady musím jít, nebo co? Nechápu. To je vůbec nic nic, to je masakr. Ne, se nic. Jsem trochu zrychlit, hodně. Prdele. To byl jenom strom, pohoda. Ztrácím. Levá
No. Už mi to stoupá nahoru. Tak to má bejt. Nic. Levá jsem se bál netrefil zase. Dobrý, no. Školovka jede dobře. Tady to tam. Beru se co nejvíc, co můžu. Jo. Červená. To je těžký, no. Svodí šampionátu. 20 bodů máme. Yes! Škoda Octavia vyhrála podní pohár. Je to tam lidi. Mám tady další rally. Jdeme dál. Ne, tohle nemám rád. Tady byla minulá katastrofa. Co chápu, pohoda.
Jo, no tady jsem chvíli minulé, aha. Já to... Já jsem čtvrtej, jo, najednou, jak to? Nechápu. Ale nevidím to, no. Na poslední chvíli. No tak, co děláš? Prdela. Můžem to. Yes. Tak jsme to udrželi. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Cože? Až 16. jsem, jak to? Čím to je? Se propadá normálně lidi, ha, chápu, jdi jako blázen. Ne, stromine, stromine. Dobrý. Katastrofa. Mě to hodilo. Levá jedna,
To úplně vylít. Ach jo, zase. Bohužel vlastně prostě, já nevím. Já to nedám líp. Jsem sedmej, to je prdeli. Jako tak, až se to nedá, tak jsme v háji lidi. A úplně zase. Yes, na první. Žepi zázrak. Kurva. To není zázrak, to je v prdeli. A dobrý, tak to držíme. A, cože? Já se propad na 15. místo až prvního. Jak to jezdí ty magozy? Level 1, 2, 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 level 1, 2
7. Ne, to se prostě nedá, lidi, to se nedá. Mě to rozhodí a jsem prostě v haji. A hlavně, nemůžu dát Hester, od znova, nejde. Prostě. No. Se to pěkně rozsekal. Vypadá to blbě. Tak poslední. To se nedá, hlej to. Jako dát to tačku. To je brutál. Dobrý ne. To se voda. Vole, to spadlo číslo. Cože? Já
Já jsem první najednou. Dobrý, no. Zajímavý. Nedal jsem to na první místo. Druhý. Čtvrtý. První místo, lidi. Nakonec jo. No. Pěkný, já to dal. Haha, oni nevytujou. Normálně. Hoši, jestli tak lítáte. Tak, prvnili s váma. Kde by dál, ne? 5, 4, máme bodu dost? 2, 1, start! Pozor, levá 3. Levá 2. Levá 3. Tady je to hodně nebezpečný, teda, wow. Levá 2. To ještě neznám. Desátý, Radka. Levá 3. Pozor, skok do levá 2. Ještě, že to je na ty body, no, mě to je pohoda. Dobře, je první. Až tak. Ale tohle masakr jako tráč, to je fakt moc na mě. Pozor, horizont. Levá 3, pozor, zdes. Ráso, blázni, ne? Šestý, je to dobrý. Tunel. Patý, stoupáme. Co to ještě ubrat, ale radši. Co mi tady pokazí. To jako fakt, co to bylo? Co mi to hodilo do vzduchu? Osmej, no. Kvůli tomu. Jsem se zpomalil, prosím, tohle štro. Nebo to je v háji. Uo, já nechci do škály. Už to ty místa. Je to dobrý lidi. Mezi prvním až tým místem, musím bejt. Teď jenom z bodu. Proč? Já to vynechal, že jo? No jasně. Ty vole. A už se propadám. A už jsme asi v háji, lidi. Ha. Ach jo. To má chyba. A to se po čtvrtej nám. To už nedám tady to, body.
No, aspoň tak. Já si to pokazím. A je to kasarna, na všechno místa, no, aspoň. Jdem. No, stromy, já nechci stromy, já nemám rád. Nikde. Čtrnáctej. To je blbý. Jo, tady je kmenu hodně, no. Ty vole, děláš prdel. Tady prostě spadám stromy a to je pohoda, ne? Ty vole. Ne, do stromu ne. Sátej. Co děláš, prdel? Máš jak blázen tady. Osmej. Kam? Teďka pojďme, kudy mám jet, to je jedno asi. Skladka, no, nevadí. Jo, stoupáme jase. Ne. Nechci kusky. Ne, ne, ale to klouže. Jo, šutej. Jovi, kota je, pojďu zase. No, dobrý, vidíme všetný místo. Co to je? Kapota. Jedno, to hrá pod sebou. Dobrý, vidíme. No, a je to prdelý. To bylo cestu jako tady to. Levá,
Já budu vidět cestu, kde je, Synice, nic. Level 1. To není Synice, to je masakr. Level 1, level 1, přes horizont. A i tak jsem se armej, no dobrý jo. Můžu to stát brzo. Ne. Tak, teďka se rozhodne. Krásno, otáčka k prase tady. No to je fakt moc. Dobrý, hodní. To jako co, helikoptere, jaká divná. Jak se jí tady tačí teda, k placetě. Tam to kolíbe auto. Krásno, tak co? Jak to dopadne lidi, co musíte? Dáme? Uhá, nebo ne? První? První. A ještě ne. Ještě asi jedna, to už tedy je zapomněl. Nevadí. A je, mlha. Tak to je těžký mlha. To mám rád. Zapojeno, že to jsou 4 etapy, ne jenom 3.
Tady vůbec nevidím, já jsem nic, ne? Jako? No. Se propadáme lidi. Co to je, co to tady postavili, Yoshi? To nechápu. Co to neudělal? Tohle je šílenost. Tohle Aureli? Bádně, ne? Tady rve, poskály. Nedali jsme to víc. Ale jsme stále první lidi. Moc je body, jenom jsme první, ha? Ta podná mama Hyundai je akcent, má 50 bodů. Půjde 12 bodů, to je co mám já. Nechápu. Jo. Máme naší pohár, je? Je to tam. Rally USA. Ale tu si necháme na příště, protože už mě fakt bude ruce z tohohle. Je to masakr, no, tady tohle toho vada, tohle hru starou. To je ta nejtěžší rally, co jsem kdy hrál, ale fakt jako. Tak jo, tak se bude příště. Tak zatím čus.